Čau. Poslouchám, každý den, mějte se. Wysyłaniem tam grupy, która jest odpowiednio zabezpieczona po to, żeby uzupełnić gotówkę. To byłby naprawdę dodatkowy spory koszt. Także myślę, że z tą gotówką musimy się pożegnać. Tak, kiedy ja usłyszałem tę wypowiedź Clarksona, pomyślałem sobie, tak na swój prywatny użytek, że gotówka jest dla tych, którzy nie rozumieją czasu. No chyba mnie pan przekonał. Dziękuję bardzo. Tomasz Markowski, kierownik grupy badawczej urządzeń elektronicznych w Poznańskim Instytucie Technologicznym Łukasiewicza. Ja z tym počítam, samozřejmě. Na to se těšíme, no. No a nejenom, že s tím počítáte, budete chtít do toho sám zasáhnout, jakože nejenom třeba tady Marek Šimon bude sedět v zákulisí divadla a hrát si se svojí oblíbenou kamerou, ale že tam třeba budete i vy? Já myslím si, že to je taková kombinace, i to byla teď vlastně, že ty rozhovory, které tam jsou, jsem všechny vlastně dotáčel já, takže nebyl to čistý Markův materiál, myslím si, že to půl na půl bych neřekl, ale tak půl na čtvrt. Já jsem připravený být ve střehu, kdykoliv to bude potřeba. Takže máte ještě věci, které potřebujete vědět, ne, že ne? O Cimrmanech. Já si myslím, že jako 60. výročí je za 3 roky, tak on ještě čas ukáže, co... O tom se vedou dosud spory v divadle. Jestli... O čem? V kterém roce to výročí je. Jestli je to... Protože my jsme to vydali v roce 16 a Čepelka se hrozně naštval, že to je v roce 17. Konkrétní příklad. Teoreticky nevidím důvod, proč by nemohlo, protože můžou být nějaké choroby, ale myslím, že to není to moc pravděpodobná asi situace, protože ty časté choroby, ty se vyskytují v populaci často, lékaři se s nimi setkávají a získají prostě nějaký název, pojmenování a víme, jak je léčit. V těch vzácných nemocích, které se objevují nejčastěji, jsou samozřejmě vzácné. Tak ono těch vzácných onemocnění je už než 8 tisíc, takže to je opravdu jako široká paleta. Celý rozhovor s imunoložkou Martou Sobotkovou na vysílání. Každou středu od 10 večer s DJem Bassmikrem. Trance Party Rádia Kiss. V Kauflandu jsme připravili nabídku, kterou si vychutnáte. Každý si uvědomí. Jak byl refrén, nebo co to... Tak to ne, to nechci. Já teda musím říct, že poslední deska Toru je výborná teda. No, děkuji. Jako doporučuji posluchačům, pokud vám uteklo tohle album, tak si ho poslechněte, protože skvělý zvuk, perfektní nápady. Fakt jsem z toho byl nadšený. Tak to děkujeme, to děkujeme. Dobře, o to já ti moc děkuju za dnešní návštěvu. Hodinka utekla jako voda, čověče. No, je to za náma. Probrali jsme spoustu věcí jsme se dozvěděli, včetně tvého otcovství, což je důležité. Já myslím, že teď ti budou přistávat gratulace na Facebooku pro ty, co to nevěděli. A samozřejmě těším se na Monster Meetingy i na koncert Arakainu s Alkoholem, na který určitě dorazím. A se těšit, že se uvidíme v létě. Měj se hezky, ahoj. Taky. A my si nakonec dáme věcí. Tak jo. To je píseň, která není na albu, že? Na není na albu. To bylo udělané jen tak taková letní. Naší károu prastavou, muzika nám bude hrát, svítit tisíce, co se nám víc
se nemusíš dát. Klidně si poslechnu pár nápadů, co by se s tím mělo udělat. Za vašeho ojetého miláčka dostanete tučný výkupní bonus a ke každému osobnímu autu poukaz na originální příslušenství za 10 000. Tak nezmeškejte Citroën Happy Days s limitovanou nabídkou C4U již za 399 900 korun. Více na citroen.cz. V těchto dnech se každá ušetřená koruna hodí víc než kdy jindy. V březnu vám doktor Max po předložení karty výhod. Dříve to byly karafiáty, letos je to opět o něco jiného.